Tato úloha zjišťuje, zda jsme schopni převádět slovní zadání do matematické podoby. Máme dvojici chlapců, o nichž víme, že měli dohromady na začátku 200 korun. Poté něco utratili a na konci jim zůstalo 40 korun. Každému z nich 20 korun. Čili museli utratit oba dva dohromady 160 korun. Ze zadání víme, že Mirek utratil o 40 korun více než Matěj. Znamená to, že hledáme dvojici čísel, která mají dohromady součet 160 a liší se o 40. Vidíme, že tomu vyhovují akorát čísla 100 a 60. 100 plus 60 je 60, 100 minus 60 je 40. V zadání se nás neptají na to, jaký je poměr těchto částek, ale částek, které měli chlapci na začátku. Mirek, který měl více, musel mít tedy 120 a Matěj, který měl méně, musel mít 80 korun. Toto je tedy ten hledaný poměr, který se samozřejmě dá ještě upravit jako 12 ku 8, což je poměr 3 ku 2. A tomu odpovídá správná odpověď A. Kdybychom si nebyli jisti, že 100 a 60 jsou ty částky, které utratili oba chlapci, mohli bychom postupovat prostřednictvím soustavy o dvou rovnic o dvou neznámých. Symbolem my bychom si označili množství peněz, které utratil Mirek, ma bychom si označili množství peněz, které utratil Matěj. To, že Mirek utratil o 40 korun více než Matěj, znamená, že my minus 40 rovná se ma. To můžeme samozřejmě upravit do podoby my minus ma rovná se 40. A vzhledem k tomu, že víme, že dohromady utratili 160 korun, tak víme, že tento součet je roven 160. Máme tedy dvojici rovnic o dvou neznámých a v tomto případě bude asi nejlepší použít sčítací metody. Obě dvě rovnice sečteme a získáme 2 krát my rovná se 200, tudíž my rovná se 100. A tudíž ma rovná se 60. A dospěli jsme právě k kýženému výsledku, který jsme tam měli už předtím. Správná odpověď tedy skutečně A.